V bývalém jezuitském kostele Zvěstování Panny Marii v Litoměřicích se v sobotu 2. června uskutečnil koncert v podání solistů Pavly Zobalové, Ivety Poslední, Miloslava Pelikána a Vladimíra Jelena. Za doprovodu komorního orchestru Karlovy Vary a děčínského smíšeného sboru se sbormistrem Jiřím Holubcem. Návštěvníci se vyslechli skladbu Requiem D-moll Wolfganga Amadea Mozarta.